carscanner.com prostřednictvím půjčovny aut. Jděte na carscanner.cz, si můžete pronajmout auto pro svůj volný čas nebo obchodní cestu. Snadné vyhledávání s konkrétními filtry a dalšími možnostmi. Pomůžeme vám najít to, co hledáte. Téměř okamžitě. Pokud máte nějaké otázky, naši odborníci jsou vždy připraveni pomoci. Projížděním autem přes carscanner.com můžete ušetřit až 70%, když se srovná s maloobchodními cenami. Rozšířený balíček možností je zahrnut v základní ceně půjčení. Široká škála aut na vás čeká s možností vrátit auto v jiném městě nebo dokonce v jiné zemi. Také můžete svou objednávku zrušit nebo změnit. Bez přirážek kombinací přes 8000 poboček na jednom místě. Udělali jsme to pro vás pohodlné a nákladově efektivní. Možná vás takové atraktivní podmínky překvapí, ale je to jednoduché. Jako jeden z největších poskytovatelů služeb pronájmu na trhu získáváme speciální sazby a maximální slevy. Představujeme vám je. carscanner.com. Přidejte si to do oblíbených, doporučte to svým přátelům a cestujte s námi v pohodlí.